Tak už můžu? Ano, ne, pardon, dobrý. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kamila Rundusová alias Kamu. Pardon, Kamila Rundusová, proč alias Kamu? Proč Kamu? Tak Kamu mi říkala maminka už od narození, to je taková moje přezdívka, tak mi říkají všichni, tak mě všichni znají. A teďkon vznikl, nebo nedávno vznikl blog Kamura, takže mě znají lidi spíš jako Kamuru, nicméně já privileguju Kamu. Kamu. Ano. A proč vznikla Kamura, když jste Kamu? Já jsem Kamila Rundusová, takže Kamu, tak to vymyslela moje maminka. Že z vás udělala Kamuru? Tam udělala Kamu. A Kamuru ze mě už udělali, to už se pak tak nějak stalo během jo, vám života. To trošku vadí, že to... Měli bychom říct, že vy jste žena, která má ohromnou gastronomickou praxi, protože jste vařila u světových kuchařů, nebo světoznámých, že jo? Ano. U Ramseye a... Ne, já jsem vařila u Jamieho Olivera. Olivera a u Ramseye ne? Ne, tam ne. No a jaký to bylo? Jak jste se tam dostala vůbec, že jste u něj vařila? Tak u mě moje praxe začala na Zélandu, kam jsem odjela vlastně po škole, po hotelové škole, kterou jsem jako taková, tady pražskou, pražskou jako běžná hotelovku. Česká kuchařka. Jasně. A tady nebyla moc šance se uchytit, tak jsem odjela na Nový Zéland. Uh-huh. A tam jste věděla, že je šance? Já jsem tam měla záměrem v podstatě vlastně, když se tak uvědomím, sbírat jabka. Jak se tam všichni jezdí jako... Že jste nezavolala. No, já bych vám tady usázal, vydal job taky. Ne, tam všichni jezdí sbírat třešně, jabka, říká se tomu pikovat, takže tam všichni jezdí pikovat, takže já jsem tam měla, ale už asi za týden jsem měla práci v kuchyni a tam jsem vlastně rozjela tu svoji... No rozjela. Tak jste tam pracovala v kuchyni. No. No a jak jste se dostala tady k No tak Jamiemu? Tam jsem začala dělat, že jo, tak jsem dělala kuchařku, vařila jsem tam 2 roky, pak v Austrálii a to mě vlastně jakoby nakoplo k tomu pracovat v cizině a to mě baví mě to, mám mluvit anglicky, vařit a mluvit do toho anglicky, takže když jsem se pak vrátila sem do Čech, trvalo to jenom pár měsíců a odjela jsem vlastně do Londýna a šla schánět práci tam. A když jste šla schánět, tak se nabídla tahle možnost vařit u Jamieho? No, tam vlastně jakoby možnost, já jsem tam přijela a šla jsem s životopisem do té restaurace a hnedka vlastně druhý den mi volali, ať přijdou, že mají zájem, takže jsem tam přišla. No a tak mě to popište, no tak jak se tam vaří teda? Takže vaří se tam... Hlavně takhle, mě říkal jeden, co vařil u Ramse, že tam vařil zadarmo. No, tak já že jsem, jako no, za to, že tam může vařit. Jo, to jsou stáže. To je stáž, to je, když jdete někam na stáž, aha, tak to máte předem daný, že třeba jedete na měsíc nebo na 2. A dopředu... stáž proti tomu, co jste dělala vy, proti tomu vaření je v čem, že vy teda vaříte zatímco jsem na stáži, tak si jenom podělám pokličku. Ne, to vaříte taky, ale je to vlastně stáž, je to takový jakoby výměnný pobyt, když vlastně pracujete někde v restauraci, tak oni si vás jakoby přehodějí a je možnost, že se tam něco přiučíte a třeba se oni přiučí něco od vás. Aha, jo? Dobře, tak abychom dokončili toho Jamieho. Čili vy jste tam přinesla životopis, oni vám zavolali, řekli přijďte, ano. Vy jste přišla. Já jsem přišla. A teď jaký to tam je teda? No, tak já jsem přišla na tu zkoušku a hnedka asi po hodině jsem si uřízla takhle kus prstu, jo, ale fakt docela hodně. Jako. Ale počkejte, to byla zkouška z nějaký řežby? Ne, to byla zkouška, jak ne, to byla zkouška, mě dali na salát, já to nedělám, já nemám ráda dělat dezerty a saláty. Já taky, no. To prostě tam holky, všude, no to jako všude holky v restauracích dělají salátky nebo dezerťačky, jako cukrářky. A jako dezerťačka je trošku jako méně, no ne, tak ale prostě oni jsou většinou oddělený od těch chlapů a jsou tak jako nejsou na tom hlavním pásu a mě baví prostě být v tom šrumci, kde se řvek, no, kde je oheň. A tam se dělá co? A tam, já bych to teda dopověděla, takže jsem si uřízla ten prst a nemohla jsem dál krájet tu zeleninu a poprosila jsem si, jestli můžu jít na grill. Ať to, oni tam neměli místo, teda nakonec mě tam dali a tam jsem jim ukázala, jak by to jde s masem. Jsem a na rád, základě, že jste to dopověděla tak... a teďko mě řekněte, jak se dostat od těch ženských, těch chudáků, dezertérek, no, nebo jak se jmenou, dezertačky, no, a salátářky, to jsou jako ztracený existence. Jak se dostat ke grilu teda? No tak to jsem nebo si právě uřízla ten prst. No, čili no, říznout se do prstu. A to oni pak nemůžete krájet, takže tam u toho grilu jste s kleštěma jenom, takže tam máte rukavici, jo, jenom točíte maso. A točíte maso a jenom to, si to tam... na chalupě no, sám. Akorát tady je prostě potřeba, že jo, různě kontrolovat tu teplotu tak, aby to jako bylo fajn. Já nevím, jak to děláte vy na chalupě. No tak kontroluju teplotu, aby to tak bylo jo, fajn. Tak jo, tak
A já tam mám dezerťačku a salátářku. S kterou žiju, shodou okolností, ale... A vy máte víc těch zranění, ne? Těch mám hodně. Jo. Všude. Možně jako po rukou a tak. Takhle, vy máte ještě kresby, ale... Ano. A co to, co vás vedlo k tomu? To taky tak jsou, to tady je mrkev třeba, koukám. To je česnek, cibule, česnek. Hrnec, to je jako takový notýsek, víno. Co nakoupit. Třeba no. Skaru pro cibuli, pro česnek. Jo, že jsem mrkla, jo, ještě no. Kedlubny. Ještě kedlubny, kde no. Jsou? No. A na druhý ruce? Tam mám teď svýho pejska, to začínáme. Tam je pejsek, další, aha. Další jakoby tetování velký. No ale už nemáte moc volného místa, už opatrně. No, ještě mám záda a čistý, jo. No. No tak ze zad nebudete mít takový požitek jako z tohohle. No to ne, proto je dobrý. To je dobrý. Není hotový teda, jo, tam budou ještě hodně barvičky. Budou tam ještě barvičky. Mm-hmm. A jak je to třeba, když přijdete také do kuchyně, s tímhletím nemají strach, že máte něco, co nějaký oblečení, nepůsobí to tam někdy nedorozumění? No tak abych pravdu řekla, já si myslím, sundej že... si ten ubrus, co máš na rameni. Tak za prvý musíme být zakrytý, máme rondony většinou s dlouhým rukávem. A za druhý, tak asi 90% kuchařů, který znám, jsou potetovaný mnohem víc než já, takže... A to ono to teď letí, že? No. Ale ono teď nějak letí, nějak kompletní malba. Taky. Jako úplný, no, jasně. Jako zatetování. Já vlastně. To chci taky. Akorát chci takhle nechat hlavu čistou. A proč? No, tak... To je škoda to nepomalovat, ne? Ne, tak aspoň... No, abych nechal... to dorazil já všechno. Já se ráda zase líčím, jako, takže abych si nechala. Dobra, tak si nechte namalovat líčení. Natetujte si úsměv. Takový věčnej. Proč já nemusím, já se směju furt. Jo, no. No to je na vás hezký. No a je prosím vás něco, v čem si myslíte, že jste opravdu dobrá? Jako... No tak já právě to jsem chtěla, že jsem jakoby specializuji. Kde máte silnou disciplínu? Silno, no, tak to je maso. Já rozhodně jakoby vypadám jak třeba pekářka cupcake, ale to nedělám. Já nepeču sladký a nerozumím sladkým věcem. A právě jak jsem říkala, žádný saláty, dezerty, ale maso. Takže prostě pro mě jako maso je silná stránka. Jo. No. Takže tady máme kuře. Dobře. S tím, že jako zadání si dáme velmi odpornou činnost, ano. Vykostit. Vykostíme ho na rolátku, jakože na placku, anebo ho vykostíme na části. Vy jste si tak jako rozářila. No. Pro mě je to práce na celou noc. S tím, že já konec to ohryžu nějak. Takže půjdeme na to teda. Tak to pojďte zkusit, no. Jste se tak rozářila jako... Takhle, já dneska se nebudu tady před váma honit triku, já to nechám na vás. Ale nechám si to rád vysvětlit nebo ukázat. Ty má to takový větší. Já to nebudu, tak já jenom... Podle vás jako to zkusím. A ten nůž, jo. Tak no. Na to je potřeba flírovací nůž, tyhle ty jsou prosím na chleba. Jsem to asi neudělat, já mám, teda jsem si vzala ty svoje, jo. No tak proto mi to nejde, oni mě dávají furt na chleba, ale... No ne, tak a na chleba mi dávají kuřecí nože, takže ten taky nejde. Jo, vy máte taštičku, vemte jo. Si sem, ne? Tak jo, no ale ono to právě, když to rozložím, ono to je takový... No. Jako ono to je docela velký. To já mám na auto, to, co vy máte na vazení. Tohle mají chlapi v dílně. To je moje to nářadí. No jo. No, tak hele jo, tak můžu... Jste vznětlivá? Na mě ne, ne, ne jsem docela v klidu. Jo, jo. Hele, jsem si tady ten můj oblíbený, tím uřízneme, vemte si tenhle, ten já vám dám ten můj milovaný a my ho neznamčíte. Tak to je od vás hezký, tím, konečně to... pravej nůž, no. Jo, to je, můj, to je opravdu ten můj nejoblíbenější. To je kočko dám. Dobrý, co? Tak no, to, tak pojďte to, tak jdeme to rozjet, jo? Takhle. Rozjeďte to. No. A já k tomu budu tak doprovodně jenom přibroukávat. Tak, a taky to budete dělat, ne? No budu, no. Tak a jo. Musíte mě říct, s čím začneme. Já jsem zapomněl urendám, začátek. Urendáme křidílka, jo? Urendáme křidílka, takže křidílko což... si takhle chytněte. No. A normálně ho prostě takhle od... No tak to dělám sundejte. Stejně, no. Ty hajzle. Jde pryč dál. Dobrý, jo. V obě. Jo, vy už máte... No. A to dělám pomalejš, aby si to diváci mohli přehrávat. Když by vařili podle mě. Podržte to, no.
držte to. No tak já se bojím trošku. Čeho? Jste celá poškrábaná, hele. Mně se budete, tady to ufiknuje pokoj. Proč jste to nenabrousila, než jste šla? Tady to úplně nabroušený čerstvě to. No. No dobrý, tak to je pryč. No. Tak to teďkom takhle vezměte, musíte mít ty zádička takhle nahoru, jo? Máte to hezký takhle. Mám to hezký, no chvalte mě, no. Ten mě zvedá výkon. Tak, a teď si vezměte teda tenhle nožík, jo? No. Musíte jakoby flírovat, že oni jsou určitě hrozně tupí, takže to bude sranda. A teďko na těch zádech si rozděkte takhle, já furt s tím rozjížděním, co? A teď si rozdějte, musíte vlastně jakoby si nahmatat, kde máte tu kost. Ne, to chce jenom... Co dělá? Jako, tak jenom... jste se rozesmála, jak jsem říznul do kuřete. Tak takhle, do toho nemůžete. Normálně. Já řezal, hele, jak chirurg. Hele, takhle, jenom jakoby lehce, jak je tam, jak je ta páteř, tak si uděláte jenom lehkou. Já ho budu vyšetřovat ještě, ukáž. Ne, a teďku... Nemáš páteř tadyhle. A teď kon, si uděláte takhle tu čárku, hezky, no. No? No. A teď už to vlastně jenom takhle jakoby odřezáváte od té kosti, jo. No, to je na hodinu. Jako to je jak doma, to je taky vždycky doba tohle to všechno. To je hrozný, tohleto. Jo, teď se takhle vykostíte krásně to stehínko. Je to teda, jako, pardon, jo. No. A proč to jako takhle děláme zdlouhavě? No tak já vám to řeknu hned. Když já vezmu nůžky a wow. A teď my neděláte ale tu roládu. Teď my, my děláme roládičku. Vy děláte roládičku. A to budeme dělat z toho, co nám tady zbyde, jo? No. A teď čím se liší roládička od toho, když ho vezmu, že má kleště má. Hele, to uvidíte. A mám stehno v ruce, tak to je lepší, ne? Než roládička. Roládička přece, když uděláte, to můžete naplnit, čím chcete, že jo? Co? Takže si tam dáte třeba špenátek, houby, cokoliv, cokoliv. Ale vy máte i tajle kresbu za uche? Jo. A co mám, to je? Tam mám vytetovaný maminka. Maminka? No, já mám totiž svou maminku hrozně Zůstaňte ráda. Tak, pozor s tím nožem. Tak vidíte, já mám. A tam není maminka. Ale je tam. Že tam je nějaký ornament? Není, je tam diamant, srdíčko a maminka. Tak ty písmena zašly už nějak asi. To je. A na druhé straně taky něco? Ne. Tam je volno ještě? Ano. A jinde po těle? Jinde po těle ještě mám stehinka. Ty jsou na roládu, ne? A co máte na stehinkách? Tak na stehinkách najednou mám nahou elfku. Nahou v lese, elfku, ano. V lese, jo, ještě. Takhle. Čili tam je čtení. No, jakoby. Že partner si může číst takhle ano. Večer třeba. Aha. Ano. A na druhý mám, jestli znáte My Little Pony, jak jsou takový ty poníci, tak tam mám jejich takovej... Tak tam mám takovej, já tomu říkám poníkov, takovej jako městečko. Čili vy máte na jednom stehně takový městečko poníků? Ano. A kam cválají? To je strašný ten muž. Ale oni tam bydlej. Oni tam pasou. A kde mají chaloupku? Mají? Dvě? Dvě, jo. Tak toho radši necháme. Já vám to klidně ukážu. Dojedu, tohle to je strašný. Na stejnku máme poníkov a ještě máme něco na těličku. Tak tohle to je nejhůř vykoštěný kůře, který jsem kdy dělala, to je strašný. No ne, se tady udělala bordel, hele, jak to tady došlo. No. To je strašný, hele. Když to pak takhle máte, když je to hezky udělaný, jo. No. Tak si to takhle rozložíte. No. Rozkrájíte vlastně ty prsa, uděláte si z toho placku. No. Takhle. To pak rozklepete, dáte to mezi dvě folie. Takže máte takhle placičku, jo. No. Mezi dvě folie to rozklepete. Pak to čímkoliv naplníte a pak to vlastně jenom jakoby zarolujete. Jo, kvůli no, teď to je ta roláda, ne? Ježišma, kvůli tomu jste tady se s tím pito. No jasně. A tohle to z toho pak můžete udělat krásně polívku nebo něco. Jo, jo, vývárek, do risotta, pak na všechno. No dobrý, mě začal daleko víc zajímat to tetování. Ty poníci. Pojďte to doprobereme ještě.
Čili tam se pasou poníci. No. A co tam ještě? Duha. Duha, čili tam je takový betlémek úplně. To je jako, no to je, no. Jo. Chcete to vidět? No, zvažte to. Ale ono, tahle část by mohla jít už po desátý, aby jsme se možná mohli... To není nahatý, to je jako na noze. Ono byste říkala na stehínku. No ale jako takhle, hele. Tak ukažte. Ono to je předělávka, jo. Jo, takhle. To bude celý barevný, tady mám poník jeden, poník dva, domeček jeden, domeček druhý, duha, kytičky. A to bude celý barevný, zatím to je jenom... Jo, a ono to půjde ještě dál jako? No to půjde, já bych chtěla nahoru takhle mít až jakoby poníkový vesmír. Jo. A teď taková trochu impertinentní otázka, co třeba partner na to, nebo kluci takhle? No tak můj přítel je Tater, takže ono... Jo, on je Tater. Čili ten je šťastný. No, já teda musím říct, že od něj mám jenom tohle srdíčko. Rozmyslela, co bych si já, tak těch poníků to by bylo taky infantilné. Ne, poníky, no. Třeba. No. No ne, a zase co si tam dát, že jo? Já nevím, jestli vůbec zvířátka, jako. Oni taky jako trošku sejdou potom s tou kůží malinko. Tak jako zestárnou ty poníky. Trošku unavený budou. To takový stádíčko, co už nemůže. Že člověk se jde sprchovat, dostane depresi. To, že pamatuje mladý a nejenom tam stojí. To řada těch tvarů pak dostane takové. Oni budou asi unavený. No. Takže... Tak jako... To pak budou vysát, říkám, že budou všichni kolem mě jako takhle unavený, jako mít unavený kérky, že mi to nebude připadat jako, že jsem sama. Jo? Jo, a co Kamila Rundusová, kamu!